Pověst vypráví, že jednou jeden šumburský pán a jeden pán z Egerberka byli spolu ve sváru. Zatímco jejich děti soupeření otců nerozdělovalo, Šumburkův syn vzpanul hlubokou láskou k půvabné hradní slečně z Egerberka a hledal příležitost, aby je mohl potkat. Ale museli se potkávat tajně. Místo, aby jel na nedělní mši do klášterce do kostela, šli společně do obrovského lesa ukotvené. Hlodala v nich navzájem jejich bolest. Přísahali si věrnost. Od té doby se tento les nazýval Kostely milostné mše, neboli Liebmeskirchen. Rytíř ze Šumburkale měl svého donašeče a dostal zprávu o jejich tajných schůzkách a tak přísahal pomstu. Když jednou Egerberský nic netuše seděl u stolu, vzal Šumburk svůj luk a silným napnutím vystřelil šíp nahoru na Egerberk, aby zabil syna svého nepřítele. Šíp ale minul svůj cíl a trefil pouze maso, které Egerberg právě zdvihal k ústům. Egerberg okamžitě uhádnul, komu byl šíp určen. Vyskočil ze svého místa a poslal pozdrav nabodnutý na šípu na Šumburk. On měl ale lepší mušku. Trefil krásnou hradní panu přímo do srdce. Oběma starým rytířům se to nyní hodilo k tomu, aby vyřešili svoji nenávist a pěnice vzteky setkali se spolu u kotviny. Tady začal boj na život a na smrt, který neměl skončit dříve, dokud nedobojují krvácíce z ran, již oba spadli z koní a na kameni spočinuli navždy. Oba byli pohřbeni vedle toho kamene, který je stále znám pod názvem Kámen odpočinutí, neboli Ruhestein. Ne vždy je správné zde pobývat, neboť mnoho lidí tvrdí, že o půlnoční hodině je možné slyšet ržání koní a řinčení zbraní.